Co to ma, Bina? Bina maniaki Wojcika, jo. Bina maniaki Wojcika. Je tam koko, jo. Mám jídat k těm slepicím sem? Ne, no. No, že bys jí viděl s těma slepicima. Bína má vajíčka, jo? Práce, tak jenom, že bys si stoupla, oni byli za ně. Koukej. Koukej, Bína má vajíčka, vej. Bína má vajíčka, děkuju. Mami, a to je ty, no. Co? Mami, mami. Koukej, mama. Mama. No tak si umíš kroužek a zkusíš to. Jo, je Bína, ne, to se nedělá, to se nedělá. Bína chce dolů, tak počkej, táta, Bína, seď, táta udělá, jo? Monica's wedding day. And Bina's all dressed up. Hi, Bína. Are you in your pretty dress? Bína má šaty. Hi, Bína. Hey, Bína. Bína sedí, jo. Bína sedí. Kam jde Bína? Bína zase sedí, jo. Táta. Co? Táta taky bude sedět. Bína, bom!